Rodney, co se stalo? Nevím jistě. Asi jsem to projel. Je konec. Rodneyho povznesení. Zasáhl mě ten záhadný výboj. Jak bych mohl být v pořádku? Udělal jsem všechny možné testy. Krevní obraz, magnetickou rezonanci, rentgen. Nikde jsem nenašel anomálii. Zopakuji to. Záhadný energetický výboj z přístroje antiků. Kdo ví, jaké účinky to na mě může mít? Znetvoření, nadměrný růst nebo neviditelnost? To by bylo bezva. Já bych se změnil v brouka. Jak už jsem řekl, podle mě je zdravý jako hříba. Můžeš se vrátit do práce. Zešílel jsi? Musíte mě hlídat. Kdo ví, v co se změním? Jaká je naděje, že bude trochu milejší? No, děkuji. Ohlídám ho. Díky. Ještě mě vidíš? Podařilo se ti usmažit vedení do místnosti. Co jsem udělal? Až donedávna tahle laboratoř byla zaplavená možná 10 000 let. Za to taky můžu, jo? No, za to asi ne. Jak je mu? Pořád stejný Rodney. Určitě. Podle mě přibral pár kilo. Ronone. Co je? Pořád jí a vůbec necvičí. Zajídá svůj smutek. Hele, jsem přímo tady. Slyšel jsem? Jen pro informaci, vážím pořád stejně od chvíle, co jsem přišel. Musím jíst pravidelně, jinak upadnu do šoku. A jsem všeobecně velmi šťastný člověk. Upřímně nejsem si úplně jistý, jestli jsem to vůbec já, ale tu souvislost nelze ignorovat. Na Lornův tým se blíží nepřátelé. Pomyslel jsem si, co kdyby se jim naráz zasekly zbraně. A pak se to stalo. Rodney! Rodney? Věřte mi, děsí mě to stejně jako vás. Sakra, to určitě! Dej ho dolů. Ach bože. Pořád jsem to přece já a ani ty nebo vojáci mi nezabrání v odchodu. Ti ne, já ano. A máš snad zájem to zkusit? Ty ano. No, vlastně ani ne. Jako Batman a Ronon, to je pěkný. Když se budeš tak spát, budeš tlusťoch. Varuju tě, unudíš se k smrti, teda jestli tě neuvěřitelně pokročilá fyzika. Opravdu? Cože? Je to pravda? Ha! Myslíš, že jsem sexy? Nic jsem neřekla. Ne, jsem si jistý. No jasně, tak je to. Myslí tebe. Nevím, o čem mluvíte. Já s ním nebudu dělat. Já se na to můžu klidně vysrat. To je úplně to. To stojí úplně... Pokouší se to skrýt, ale jsem ten, kdo ho táhne k výšinám. Můžete se uklidnit, do 2 minut zase obnovím připojení. Musím s tebou mluvit. Jak to, že umřu? Nejsem nemocný, cítím se úžasně. Ten antický přístroj. Popohnal můj vývoj. Nakonec dosáhnu bodu, kdy budu fyzicky připraven na povznesení, ale k tomu je potřeba víc. Má duchovní složku. Musím vědět, jak to udělat. A to ještě nevím. Zatím. Jsem pořád chytřejší. Předpokládám, že to postupně všechno zjistím. I kdyby ne, tak zůstanu vysoce vyvinutým člověkem. Nemusím se přece povznést. Je to otázka výběru, ne? Ne? Jak to myslíš? Ten pitomý přístroj nefunguje správně? Nastartoval sérii genetických změn, které skončí mou smrtí, když se nepovznesu? Takhle je to svým způsobem snazší. Bože můj, jsem mrtvola. Tak dost. Já ho zabiju. To je makor. Naprostý idiot. Všichni supergeniové zvednou teď ruku. A? Nevyvinutý člověk. Už toho nech, Rodney. Tak už to zapni. Rodney, Vyšlo to. vyšlo? Jo, jsem naživu, ne? Je to on. Ano, ano. Nedokážu číst myšlenky. Telekineze je pryč. Jsem stále chytrý, myslím. Ano, jsem to já. Jsem zpátky. Určitě? Jsem živý, cítím se úžasně, cítím se... mám hlad? Je v pořádku.